skandál. Pane řediteli, koukejte se. Koukejte se, kdo to tam poskakuje. Vidíte ho? Tamhle. Kdo je to? Přece Pietro, už je pryč, vidíte ho? Jde do recepce. Oklamal jste mě. Mám to ve smlouvě. Slíbil jste mě přece jenom ženský personál. Klid, No. Pietro má 14 dětí. A to mě má uklidnit? Přeložím ho do 3. Cože? patra, tak do 6. jen Tohle, se vezlo. já vám ukážu, vystěhuju se. Ne, pane Vanzi, Marinku, to vy- ne. teď. Prosím vás. Podle smlouvy zervovat celé 2. patro. Tak co tady dělá ta troska tírající Rigoleta? To je zákazník, který myslí, že je Caruso. Dám ho jinam a vám sem pošlu starou dámu, která je nemá. Myslíš, že mě... Přestaňte. De facto ne, pane Vanzi, nebojte se. Dám to Dřív se posádce. odstěhuju. Pane Vanzi, náš hotel má světovou pověst, bydlel u nás i Maharaja. Nejsem Maharaja. Vidíte, už zase chlap, kdo je to? Přece Pietro. Zmizel tudy. A vrátí se odtamtud, pane Vanzi. Podívejte se na moje děvčata, pane. Potřebuju jenom jedno. Mravnost a zase mravnost. Žádné muže samé, ženy samé, ženy.